Tak ahoj, já jsem Vojta Trefný a dneska vám tady řeknu něco o tom, jak může BitLocker fungovat v Linuxu. Napřed bych teda začal něco s tím o tom, co je tak BitLocker. Možná jste to už někdy slyšeli, ale BitLocker je vlastně technologie pro šifrování disku z operačního systému Microsoft Windows. Poprvé tam byla ve Windows představena v roce 2006 a mohli jste si poprvé vyzkoušet ve Windows Vista. Pokud vás nějak trošku víc zajímá o tom, jak funguje šifrování nebo šifrování disku, tak vám doporučuji si přečíst tady tenhle ten paper, co je tady nalinkovaný od Nielse Fergusona, který vlastně je původním autorem BitLockeru a docela pěkně tam popisuje různé důvody, proč byly vybrané jaká kryptografická funkce a podobně. V podstatě od té doby se BitLocker používá ve Windows doteď s nějakými menšími změnami. Ve Windows 8 byl představený nový šifrovací algoritmus, ve Windows 10 byl představený ještě novější šifrovací algoritmus a mezi tím se změnily i mírně metadata, to si pak povíme ještě dál. A BitLocker se může používat jak pro šifrování systémových disků, tak pro šifrování různých přenosných zařízení, flash disků a podobně. V tomhle tom případě se mluví o BitLocker to go, ale ta technologie je více než stejná, jsou tam jenom mírné odlišnosti v metadatech. Formát těch metadat BitLockeru, ten není nijak veřejný, neexistuje jen to specifikace, ale existují nějaké informace, například právě ten paper toho původního autora a spousta mnohem chytřejších lidí, než jsem já, byla schopný vlastně ten formát nějakým způsobem přes reverse engineering zjistit, jak funguje a existují dokonce různá otevřená řešení pro Linux, která můžete použít. Pokud vás to zajímalo, tak tam nalinkovaný velmi pěkný dokument, kde jsou ta metadata kompletně popsaná podrobně, než to tady budu představovat já. Tak proč se vůbec zajímáme o BitLocker? Je to technologie z Microsoft Windows, my jsme tady většinou asi uživatelé Linuxu a máme svoje vlastní technologie pro šifrování. Problém je, že ne všichni používají jenom Linux, pořád ještě existuje ve světě spousta uživatelů Windows a spousta uživatelů, kteří nějakým způsobem mají dual boot nebo pracují jak na počítačích s Windows, tak s Linuxem. A ti by třeba chtěli ta data nějak sdílet a zároveň sdílet bezpečně. Třeba mít prostě flash disk nějakým způsobem zašifrovaný, ale když existují možnosti, jak to udělat, tak většinou to vyžaduje instalace nějakých nástrojů třetích stran. Není to vždycky úplně uživatelsky přívětivé a i ty existující technologie pro práci s BitLockerem v Linuxu tak nejsou úplně uživatelsky přívětivé a jsou tam i nějaké technologické problémy, třeba že používají fuse a případně si implementují vlastní kryptografické funkce, což nikdy není úplně dobrý nápad. V ideálním případě by BitLocker fungoval v Linuxu tak, jako funguje vlastně nativní Linuxové šifrování. Máte flešku zašifrovanou BitLockerem z Windows, strčíte ji do počítače, ta fleška zeptá se vás to na heslo. File systém se vám namontuje a můžete s tím pracovat bez problému, což v tuhle chvíli není možný. Tak, jak vlastně ten BitLocker zařízení vypadá? Tady je nějaká zjednodušená struktura, jak vypadá vlastně BitLocker zařízení, řekněme z pohledu toho, co je uložené na disku. Na začátku je nějaká hlavička, stejně jako u každého formátu, identifikace toho zařízení, nějaká úplně základní metadata. A BitLocker má svoje speciální metadata, FVE je zkrátka Full Volume Encryption, a tam jsou vlastně uložené informace specifické pro to šifrování. Je tam nějaká informace, jak je to zařízení zašifrované, jak je velké a podobně, a jsou tam uložené šifrovací klíče pro to zařízení. BitLocker má takovou specialitu, pak si ukážeme, jak funguje šifrování v Linuxu, ale u BitLockeru máte hlavičku toho file systému, co je na tom, což je většinou NTFS uloženou zašifrovanou na speciálním místě v tom zařízení. Není na začátku toho zařízení jako v Linuxu. No a pak jsou tam samozřejmě nějaká šifrovaná data, což už jsou samozřejmě data uložená na tom NTFS. Jak jsem říkal, na tom zařízení jsou uložené klíče pro šifrování toho obsahu. Samozřejmě, protože máte flešku, kterou jenom vezmete, připojíte do počítače, tak ten šifrovací klíč musí být uložený na té flešce. V BitLocker metadatech jsou uložené celkem dva typy klíčů. Ten první, FVEK, je klíč, který jsou zašifrovaná přímo ta data, uložená na tom disku. Samozřejmě ten klíč tam není uložený v otevřeném formátu, to by byla docela nedobrý způsob šifrování, že ten klíč sám o sobě je zašifrovaný a je zašifrovaný tím druhým klíčem, to VMK. A samozřejmě, kdyby ten nebyl zašifrovaný, tak to by taky nebylo zrovna úplně užitečné, tak ten je taky zašifrovaný a ten může být zašifrovaný různými způsoby podle toho, jak to zařízení je chráněné. A úplně běžně, když máte flešku, většinou pro její rozšifrování budete chtít heslo, to je jeden způsob ochrany, ale když máte šifrovaný systémový disk, většinou je chráněný TPMkem, existují i další způsoby, které se tak povídě. Ten nejjednodušší případ, máte flash disk, který je chráněný heslem,
tak tady je takový zjednodušený diagram, jak to funguje. Vezmete na začátku heslo, sůl, kterou si přečtete z metadat, proženete to nějakou specifickou funkcí KDF, key derivation funkce, funkce pro odvození klíče z hesla, je postavená na hashovacích funkcích v případě BitLockeru na SHA-256, vypadne vám z toho klíč, k tomu vezmete ten volume master key, který si přečtete z metadat, ten je zašifrovaný pomocí ASCCM, dostanete z toho klíč v otevřené podobě, pomocí něj si rozšifrujete ten FVEC klíč, kterým jsou zašifrovaná ta data uložená přímo na tom disku. Celkem jednoduché, pokud znáte heslo, jste schopni si ho přečíst z metadat BitLockeru. Tak, teď trošku takový úkrok stranou k tomu, jak vlastně funguje šifrování disku v Linuxu. Máme tam dvě technologie, Device Mapper a Lux. Device Mapper je kernelová část šifrování disku a je to vlastně, obecně je to modul pro vytváření takzvaných mapovaných blokových zařízení. Umožňuje vám vytvořit si nové blokové zařízení, buď tím, že si rozdělíte existující disk na víc jednotlivých blokových zařízení, nebo obráceně víc disků si spojíte do jednoho většího blokového zařízení. Pokud používáte třeba LVM-ko na management svých disků, tak to je přesně, co používá. Kromě téhleté nejjednodušší funkcionality, tak Device Mapper má spoustu modulů nebo pluginů, kterým se říká targety, které poskytují další funkcionalitu. Můžete jít právě šifrování, kešování, mirroring a tak dál. No a co nás zajímá u šifrování, samozřejmě target crypt, nebo DM crypt, který poskytuje takzvané transparentní diskové šifrování. Znáte, že máte vytvořené nové blokové zařízení, které z pohledu systému se tváří jako normálně zašifrovaný disk. Můžete dělat jakýkoliv file systém, který vůbec nemusí vědět ani neví, že se ta data šifrují. A ve chvíli, kdy uživatel něco zapíše, tak teprve předtím, než to device mapper zapíše na ten skutečný disk pod tím, tak on to zašifruje pomocí nastavené šifry a klíče. Pokud byste chtěli, tak můžete DM Crypt používat přímo, ale není to tak úplně uživatelsky přívětivé. Tady je ukázka příkazu, které vám vytvoří vlastně tohleto zařízení pro transparentní šifrování. A jde to, ale nedoporučuje se to. Většina uživatelů nebude chtít tohleto psát při každém startu systému, nebude chtít si pamatovat, jakou šifrou je to zašifrované a už vůbec si nebude chtít pamatovat ten klíč. To, co je tam naznačené těmi třemi tečkami, tak to by byl 256-bitový klíč a to si většina uživatelů asi pamatovat nebude. Proto existuje něco jako Lux, což je zkrátka Linux Unified Key Setup a je to vlastně standardizovaný formát nějakým způsobem pro metadata a pro ukládání a práci s klíči pro šifrovaná zařízení a umožňuje vám snadno vytvářet a spravovat to šifrovaná zařízení. Ve chvíli, máte takový disk šifrovaný pomocí Lux DM Crypt, tak jediné, co potřebujete, je napište Crypt Setup Lux Open, zadáte heslo, normální heslo, nikoliv klíč a můžete s tím zařízením pracovat. Samozřejmě většinou je tohleto skryté za nějakým GUI nebo za nějakým odemčením toho disku při startu systému. No, když jsem teďka popsal, jak vypadá Lux a předtím, jak vypadá BitLocker, tak si asi všimnete, že to je docela dost podobné. Máte nějakou hlavičku, která vám identifikuje to zařízení v obou případech, máte nějaká metadata, v případě BitLockeru jsou ta metadata hned na v případě Luxu jsou ta metadata hned na začátku, v případě BitLockeru jsou rozházená na třech různých místech po celém tom zařízení, no a pak máte nějaká šifrovaná data. Tak jako vypadá to podobně, překvapivě to není náhoda a jestli se budete ptát, kdo od koho opisoval, tak ani jeden neopisoval od nikoho. Existuje standard na to, jak se mají ukládat šifrovaná data na zařízení a jak se mají spravovat klíče pro ta šifrovaná data a jak BitLocker, tak Lux. V podstatě jenom implementujte na ten standard s nějakými malými odchylkami. Když to vypadá takhle podobně, bylo by možné v podstatě stejně, jako pracujeme s nativním šifrováním, pracovat s BitLockerem. A odpověď překvapivě zní ano, jinak by tahle přednáška moc nedávala smysl. Tak, koukám, že převod dat do 16:9 mi trošku oříznul některé obrázky, to jsem si nevšiml. Děkuji za radu. Každopádně naštěstí to důležité je vidět. Takže, jak jsme říkali, Device Mapper v podstatě potřebuje znát pro tu práci se šifrovaným zařízením jenom čtyři věci. Potřebuje vědět, jaká šifra je použitá pro šifrování těch uložených dat. To víme, to je ASXTS od Windows 10. Potřebuje znát, jak se počítá inicializační vektor. To je, pokud nevíte, tak to nemusíte vědět, je to něco, co vstupuje do té šifry.
A to víme taky, to je prostě číslo sektoru, odpovídající těm uloženým datům. Potřebuje vědět, jaký klíč má použít, ale předtím jsme si ukázali, jak z metadat, když známe heslo, tak jak ten klíč získat. No a pak musíme vědět, kde jsou ta data umístěná. Což skoro víme taky. Máme nahoře už ten, co jsem jednou ukazoval, tu strukturu toho zařízení. A tady přichází to, že BitLocker k tomu zařízení přistupuje trochu jinak. V Linuxu, když máte zašifrované zařízení pomocí LuxDMCrypt, tak co uděláte, je, že to nové zařízení nad tím oříznete Lux hlavičku, metadata Luxu, a to zařízení nad tím už prostě je menší o nějakých několik megabajtů. A na začátku toho zařízení, když ho dešifrujete, tak je tam potom hlavička X4, XFS nebo nějakého takového formátu. To BitLocker nemá. V BitLockeru to zařízení odemčené je stejně velké jako to zařízení, když je zašifrované. A oni to právě řeší tak, že tu NTFS hlavičku mají uloženou na nějakém specifickém místě a při dešifrování posunou na začátek, přičemž tu BitLocker hlavičku jednoduše zahodí a na místa, kde byla uložená ta NTFS hlavička a ty tři různé části metadat, tak zapíšou nuly. A dokonce potom v NTFS jsou tahle ta místa chráněná proti zápisu tím stylem, že jsou pro ně vytvořené hlavičky jakoby pro soubory. Takže když se podíváte na systémové soubory na zašifrovaném zařízení ve Windows, tak uvidíte, že jsou tam čtyři soubory plné nul a jsou přístupné pouze pro čtení. Tak to jsou tyhle ty části ve skutečnosti metadatové části. Docela zajímavé řešení, ale já si myslím, že Lux to má vyřešené mnohem líp a pracuje se s tím mnohem jednodušeji. Každopádně device jsme prostě měli tím pracovat. Jedna z těch základních vlastností device jsme je, že právě umí mapovat tyhle ty zařízení jakoby různě a umí skládat víc zařízení na sebe nebo za sebou. Takže mám tady čtyři šifrované segmenty, mám tam k tomu další čtyři části metadat. Pro šifrované zařízení vytvořím čtyři segmenty device mapper crypt targetu, pro ta metadata čtyři segmenty takzvaného zero targetu, který prostě zahazuje zápisy, při čtení vrací nuly. To je to, co tady je useknuté dole, ale tak to bude fungovat. Že teoreticky bychom mohli použít přímo device mapper pro práci s BitLocker zařízeními. Já myslím, že už jsem to zmínil, ale práce s device mapperem napřímo není plně uživatelsky přívětivá. A pro BitLocker to platí dvojnásob. Kdybyste to chtěli všechno udělat ručně, tak budete muset sepsat něco takového. A to většina lidí nebude chtít sepisovat. Ono na tom není divu, ono device mapper je prostě kernelové zařízení API pomocí DM setupu. Je prostě komunikujete přímo s kernelem, takže se není čemu dívat, že to není uživatelsky přívětivé. No ale proto máme pro Lux Crypt Setup. Aby jsme vyřešili všechno jednoduše, tak bychom mohli Crypt Setup určitě použít i pro BitLocker. A odpověď je ano, mohli, pokud máte Crypt Setup 2.3.0 nebo novější, teda respektive pokud máte Crypt Setup 2.3.0, protože novější ještě není vydaný, kde je přidaná podpora pro zařízení typu BitLK, což je zařízení kompatibilní s BitLockerem a v podstatě je k dispozici od CryptStopu 2.3.0, který byl vydaný před necelým měsícem. Když se ta podporuje parsování metadat, stejně jako u Luxu, získání těch klíčů, dešifrování těch klíčů, samozřejmě pokud mu dáte heslo, a vytvoření tady téhleté příšernosti, kterou nikdo nechce psát ručně. Takže potom, stejně jako jste předtím u Luxu mohli psát CryptSetup, LuxOpen, jediné, co se změní, napíšete bitlk open a zadáte heslo. A je to všechno. Máte zařízení, se kterým můžete pracovat. A úplně stejně jako s Luxovým zařízením. Jediné rozdíl je, že na tom bude NTFS, které si ještě musíte nějak namountovat, ale to v Linuxu taky umíme. A tady je jenom ukázka, že to neumí jenom připojovat, ale nějakým způsobem, že to umíte vyparsovat, ta metadata si můžete dumpnout ke základní informace o tom zařízení. Tady je testovací zařízení s metadaty verze 2, nějaké GUID vytvořené 4. července někdy na počítači, který byl označen nějakým tím desktop NPM něco zašifrovaný pomocí ASXTS. No. To je skoro všechno v podstatě, co je podporované. A jak jsem říkal, vy můžete mít ten BitLocker zařízení chráněné různými způsoby. Microsoft tomu říká protektory. A v tuhle chvíli my podporujeme jenom zařízení chráněná heslem nebo takzvaným recovery heslem. Heslo je normálně textový řetěz, který se zadáte, většinou se používá právě u těch flash disků. Recovery heslo je něco, co vám vytvoří Windows pro každé BitLocker zařízení automaticky. Je to nějaký hexadecimální řetězec, který vám řekne, že si máte někam bezpečně uložit nebo vytisknout a zavřít do sejfu. Ale je to něco, co vytvoří pokaždé. Takže i pokud máte zařízení chráněné TPMkem,
a odemykané automaticky při startu, tak vám proto vždycky vytvoří to recovery heslo, které vy můžete použít právě i pro přístup z Linuxu, kde TPM nepodporujeme. Nepodporujeme tady TPM, odemykání pomocí smart karet, různých Gemalto čipů a podobných věcí. Nepodporujeme něco, čemu se říká startup key. Já nevím, co to je, tak to nepodporujeme. Co se týče šifrování těch dat, tak v BitLockeru existují tři kryptografické funkce, které používají ASXTS, to je od verze od desítek, někdy od, ne úplně od první verze desítek, někdy od roku 2018, myslím, to bylo přidané. A to podporujeme v úplně všech verzích, kde je v podstatě DMCrypt, protože to je stejná šifra, jakou používá Lux. Takže teoreticky můžete vzít nějaké 10 let staré distro a odemknout se s tím BitLocker zařízení, protože to podporujeme vždycky. Ve starších verzích Windows se používalo AS v CBC modu. ASCBC podporujeme v kernelu taky, ale tam mají specifický způsob výpočtu inicializačního vektoru, takže to se muselo přidat do jádra a je to tedy od kernelu 5.3. A v úplně ten nejstarší verzi ve Vistě, tak tam měli ASCBC a měli nad tím ještě svoji specifickou kryptografickou funkci, které říkají Elephant Diffuser. A ta bude podporována až v kernelu 5.6. Nejsem si teďka jistý, jestli už to je mergenuté, myslím si, že už ano, ale 5.6 ještě není vydaná. A mezi Vistou a sedmičkou Microsoft změnil formát metadat a tu verzi metadat 1 z Visty tu nepodporujeme, především protože se nám nepodařilo vytvořit zařízení ve Vistách, šifrované BitLockerem. Tam to byla spíš takové technological preview. No a na začátku jsem říkal, že ideálně by bylo, aby když si připojíte flashku do notebooku, tak aby se vám jenom zobrazil dialog, zeptal se na heslo a dál jste nic nemuseli řešit. Zase stará UDisk. Jestli nevíte, UDisk je démon, který běží v systému. Pokud máte nějaké trošku pokročilejší grafické rozhraní jako KDEčka, GNOME, XFCE, tak vám tam UDisk běží a stará se o to právě, že když si připojíte flashku, takže vám ji to namountuje a podobně. A UDisk identifikuje zařízení s pomocí dat z UDEVu. Ten je zase identifikuje pomocí knihovny libblk ID a tam od verze 2.33 oni podporují BitLocker. Takže když UDisk detekuje, že je to BitLocker zařízení, bude se k němu chovat stejně jako k jinému šifrovanému zařízení, vytvoří tam nějaké rozhraní encrypted, poskytne funkce pro jeho odemčení. Tohle ještě není vydané. Patche pro UDisk byly mergenuté někdy před necelým týdnem, takže to bude vydané v následující verzi 2.9.0. která by měla být dostupná během příštího měsíce. Ale jinak výsledkem je, že nejsou potřeba žádné další úpravy v grafickém rozhraní. Z pohledu třeba GNOME a GVFS se to zařízení tváří úplně stejně jako zařízení zašifrované pomocí LuxDMCrypt, takže oni se jenom zeptají na heslo a předají ho UDisk a oni z dalšího se nestarají. Pokud víte, jak funguje trošku DBus API a UDisk, někdy jste s tím hráli, tak takhle to bude fungovat pro BitLocker, to červeně, tak to jsou nově přidané věci. Jenom bude to zařízení identifikované jako BitLocker a bude tam funkce pro jeho odemčení. Místo toho, aby tam bylo napsané tady to encryption type, místo aby tam bylo napsáno Lux, tak tam bude napsáno BitLocker. No a to je ode mě všechno. Já vám děkuji za pozornost. Budeme mít ještě nějakých skoro 10 minut, 5 minut na dotazy. A já bych vás poprosil, aby pokud vás to zajímá, abyste si zkusili otestovat, jestli vaše BitLocker zařízení, jestli takové máte, funguje s Crypt setupem. A možná si například udělejte zálohu. A případné bugy potom hlásili tady na náš GitLab. Dobře, děkuju. První dotaz budu mít zase já. Takže pokud to chápu správně, tak vlastně pro to použití není potřeba v jádře změnit nic. Je potřeba jenom v tom user spaceu upravit ten Crypt setup, aby nakrmil dobře ten DMCrypt tou tabulkou teda DMCrypt. Přesně tak, jo. Přesně tak. Aby se správně přeházely ty bloky, nastavila šifra a rozšifrovalo se. Přesně tak. Jsou tam teda pro ty starší verze toho šifrování z těch sedmiček a z těch vist jsou potřeba úpravy v jádře, ale týká se to toho, že ty kryptografické funkce prostě v jádře nebyly podporované. Ale pro tu nejnovější verzi z desítek není vůbec nic potřeba jiného, jenom čistě z user spaceu. A funguje to pak samozřejmě pro čtení zápis. Pro čtení i zápis, ano. Jo. Takže potom vevnitř je normálně NTFS-ko. Vevnitř je buď NTFS, VFAT nebo XFAT, nejběžnější NTFS. To jsou věci, které jsou v kernelu přesně taky podporované. Tak. Takže potom to blokové zařízení normálně. To blokové zařízení už se tváří jako normální NTFS zařízení. Běžně ho mountnu a je přesně to. Tak. Výborně. Jaké další dotazy? Teda Windows nemám a nepoužívám a neznám, ale přesto mi to přijde jako dobrá zpráva. Teda.
Samozřejmě asi tu nebude spousta uživatelů Windows. A když se mě zeptáte, tak já řeknu jeden dotaz, na který se mě ptá skoro každý, komu jsem to říkal, a to jestli budeme podporovat i vytváření BitLockeru. A na to je jednoduchá odpověď, ne, nebudeme. Protože jak jsem na začátku řekl, tak ta metadata, ten jejich formát není nijak veřejně specifikovaný a ještě tam je jako pár bílých míst. Jako v těch metadatech jsou nějaká místa, kdy je tam nějaké číslo a já nevím, co znamená, tak asi radši není dobrý nápad vytvářet takové zařízení. Windows by z toho mohly být poněkud zmatené. Ano, dotaz. Možná bude dotaz, který nejde ani pořádně teď zodpovědět, ale jak jsou běžné bugy ohledně data corruption při zápisu teď v současnosti? Chodí jeden týdně nebo dva denně? Nebo zatím nepřišel žádný bug, takže jsou dvě možnosti. Buď to nikdo nepoužívá, anebo jsme nikomu nic ještě nerozbili. Jo, super, díky. Ale je to skutečně novinka, jak jsem říkal, ta verze Crypsys, pokud to funguje, byla vydaná před necelým měsícem. Doufám, že nikomu nic nerozbijeme, samozřejmě testovali jsme to, mám hromadu flešek s BitLockerem, kde jsem zkoušel zapsat v Linuxu, přečíst ve Windows a obráceně a na nic jsem nenarazil. Samozřejmě my to máme hodně omezené, víme, že jsou některé stavy toho BitLockeru, kdy třeba ve Windows je možné zapnout, aby se to začalo šifrovat a to šifrování probíhá a za BIOS tím zařízením můžete pracovat, třeba to i pozastavit. V takovém případě my vám to zařízení nedovolíme z Linuxu používat, my to detekujeme a nedovolíme, protože to je natolik složité, možná někdy v budoucnu. Takže snažíme se spíš konzervativně nedovolit to použít v těch stavech, kdyby to mohlo něco rozbít. A já se ještě zeptám na ty další možnosti ochrany, to znamená TPM-ko, ty smart karty, dělá někdo na tomhletom? Protože vím, že v tom světě Windows je to prý poměrně běžná věc, to TPM-ko na to používat. S TPM-kem je trošku problém. Protože v podstatě TPM-ko je navázané přes na PCR registry na Secure Boot, takže když nabootuješ jiný systém než ty Windowsy, tak ten klíč z toho TPM-ka nedostaneš. Takže slyšel jsem něco, že tohle se snad ve Windows v posledních verzích jako vypnulo, že by to nemělo být, teoreticky by to mohlo jít s tím TPM-kem, ale v praxi nejsem si jistý, ještě jsem na tom jako se nesnažil koukat. Všechno to je o tom, že my se tady jenom bavíme s kernelem, jenom přečteme nějaká metadata ze zařízení pro podporu TPM nebo smartcard zná, že budeme potřebovat další program, který se napřed pobaví s tím TPM, s tou smartkartou, získá z ní ten klíč a pak ho jenom nakrmí tomu cryptsetupu v případě, že ho dostaneme. Je to určitě něco, na čem... No, TPM je obecně velký oříšek, vím, že se tomu hodně věnuje Radek Zajíc. Přednášel o něm 2 roky zpátky na Linux Days. Si myslím, má na GitHubu velký repozitář plný svých poznatků při bádání nad čipy TPM v různých zařízeních a které verze mu fungují, co mu nefunguje, jeho kód, jeho skripty různé. Takže pokud vás zajímá TPM, jako, tak rád. Kdyby se na to chtěl někdo vrhnout, já jsem tohle to vlastně dělal jako svoji diplomku loni, tak jako určitě to je super námět na diplomku si zkusit podporovat jako odemykání BitLockeru s TPM-kem. Ještě nějaký dotaz tady byl, jsem viděl nějakou ruku? Nebo se mi to zdálo? Tak děkujeme za hezkou přednášku v tom případě. Díky.